Zase to mimo prostorové zachycení. Dobrý den, můžu přisednout? Jsem Bartoloměj. Bartoloměj Novosad. Já jsem Berta. Berta Novosad. A co vy tady? Taky vás to spláchlo? Jo, zas. Tak co teď? To bych mohl trošku zamachrovat. Jste světoběžník. Jo, holčičko. Už dlouho. To nedávno. Na krásné pláži Siriusu jsem viděl nádherný zástupní tanec kvikavců. A jak se vám světoběhá? Ale jo, fajn. To víte, já byla jenom v lese. Dřevěném lese. Zatím jsem jen zemní běžník. Už se to nestace spát, ale ne. To zvládnu. Tady je nejhorší ta voda. Na to bude nejlepší váno. Ta nádherná bahenní relaxace v sopkách Andromedy. S milou obsluhou. A to já nedám dopustit na nádheru skal. Kamenných skal. A jedině v soukromém bungalovu galaxii Eridanus poznáte opravdovou nirvanu. A uvolnění. Já tady tak tlachám, ale za 15 jednotek dojde k obnovení subtransferního intergalaktického teleportu. Tak to se tady asi ještě zdržíme. To je přece galaktické zákony. Tohle ale nebude krádež. Na to by přišel jenom genius.